máme tu druhou část Tramvaj Toulek. Rozloučili jsme se s Pohořelcem a šineme si to touto tratí, která je vedena mimo pozemní komunikaci, na Brusnici. Mimo pozemní komunikaci, proč to říkám? Protože na této trati je povolená rychlost do 60 km za hodinu. Pokud není samozřejmě návěstí upravená nějak jinak. Tady se stejně nedá jet ale tak rychle, protože tenhle ten oblouk, co je tady poblíž sousední Patočkovy ulice, to je přesně tam ten oblouk. Kdybychom to tady prošli přes park, jo, tak se dostanete do vozovny Střešovice. Vlevo ji tam vidíte. Tak, kousíček jenom. My se blížíme k Brusnici. Brusnice. To je docela zajímavý název této zastávky i této lokality a já jsem si dlouhá léta myslela, že to souvisí něco jako s nějakýma kasárnama, kde se brousily šable. Brusnice. Není to pravda. A nemá to ani nic společného s brusinkama, to jsou takový ty kuličky, co rostou v lese a dáváte si je na svíčkovou. Brusnice, proč se to takhle jmenuje? Já jsem si to našla. A ono to má něco společného s Brusnickým potokem. Brusnický potok, který vyvěrá někde v blízkosti Břevnovského kláštera. A tam jsou nějaké tři prameny a ono to vlastně jde částečně nad zemí a tady v těchto místech kolem Pražského hradu až vlastně do Jeleního příkopu to jde pod zemí. Ten potok teče pod zemí, takže pod náma teče potok. Pak se vlévá do Vltavy, jo, tam je to zase podzemně zatrubněný a teče to prostě pod Malou Stranou a do Vltavy, tam někde. To si najdete na Wikipedii. My se blížíme k Pražskému hradu a o Pražském hradě chci teďko dohovořit, tam mám docela zážitek a bylo to někdy z roku 1993, možná 4, nepamatuju si přesně ten přesný datum. Ale já jsem se 28. října, kdy se dělala hradní recepce při oslav výročí 28. října, tak jsem se dostala na tuhletu hradní recepci a to mi normálně neuvěříte, jakým způsobem. Jo. Já tam měla jednoho kámoše, který tam vlastně zařizoval takový cateringy a on mě tam prostě propašoval. My jsme měli sraz tam někde v nějaký restauraci a on mě tam prostě propašoval a já jsem tam lezla přes kotelnu, přes uhlí, do výtahu a normálně, když ten výtah přijel nahoru, tak jsem vystoupila do španělského sálu, jo. A normálně jsem tam viděla Havla a Klauze, jo. Měli tam výborný takový ty pokroutky, normálně takový malinký třeba párečky a klobásky, jitrníčky, jelítka, dortičky, všechno takový strašně miniaturní, jo. A na co si pamatuju, kdo mě nejvíc zaujal, tak tam byl pán Kemr, ještě jsem ho viděla naživu, ale ten tam už seděl, asi to bylo jako docela blízko, protože ten zemřel v roce 1995, tak zdál se mi takovej skleslý, jo, a seděl tam prostě v takovým jakoby koženým pršiplášti a s kloboukem na hlavě, ale prostě ten smutný výraz v tom obličeji, tak to si pamatuju do dneška. No, to je takový smutný, ale docela takový zážitek, který mám prostě z Pražského hradu. Dneska už kvůli bezpečnostním kontrolám by to asi neprošlo. Letohrádek Královny Anny, to je v sousedství Pražského hradu, stojí určitě za prohlédnutí. Vy mimo Praští, který sem pojedete, tak se tam určitě podívejte. Tak ten letohrádek byl postavený někdy v roce 1500 a něco a sloužil prostě k odpočinku královské rodiny. Jo. Taky se tam konaly nějaký plesy, ale to si najdete taky na Wikipedii přesně, co se o tom povídá. Tady se dostáváme teď na pozemní komunikaci. Tak a tady se musí dát opravdu bacha, protože auta, které přijíždějí zprava, mají přednost. A tady nahoře vidíte návěstidlo a je to na pracovní trojový kontakt. Tady se musí dávat pozor, aby se nenašlápl přes ten pracovní trojový kontakt, nebo by se vám taky mohla přehodit výpka sama. Jo? Jinak se to přehazuje tlačítkem, ale já ji měla správně, měla jsem ji zablokovanou a postavenou do příslušného směru. A teď se dostáváme na Chodkovy sady.
Tady je to docela zajímavý z toho královského letrhátku, když se jezdí třeba na podzim a je napadaný listí, tak to se mi kolikrát stalo, že jsem zastavila, ale normálně kontrolky čelistivých vrstev měla na červeno, měla bych prostě fyzicky stát a normálně jsem jela, dojela jsem někam až sem, jo, to je hrozný, to se musí potom jako použít takový grif, že se prostě uvolňují čelistivý brzdy, podsypává se pískem a učili jsme se to v kurzu, ale než se na to při praxi potom přijde, tak to jsou kolikrát opocený záda, jo, dneska už se mi to nestává, abych prostě drhla koleje a potom mi dupali kola, jak se říká, že jo, to má potom takový specifický zvuk, než se zase obrousí zpátky. Tak. Tady je návěst poloměr oblouku, takže snížená rychlost do 15 km v hodině. A taky se musí dávat pozor, aby ty auta nenajížděly přímo na tramvajovou trať, co se kolikrát stává, mohla by být zbytečná nehoda. Jo? Takže opravdu krásně to tady na volno nechat takhle vykroužit a jet bez nášlapu a ono to krásně vyjde. A až se to celý prostě srovná a ten zadní vůz bude pryč z toho oblouku, tak teprve můžete trošku přidat. I když já tady teda nepřidávám, protože to je škoda na šlapu, tady máte navíc sekci. A ono to tím samospádem prostě dojede dolů až na Klárov. Na Klárově, tam je zajímavost, tady vlevo, v té ulici, co vede ke Strakové akademii, tak tady vidíte starou měnírnu na Klárově. A to vám dám zase odkaz na stránky pražských tramvají a tam se dozvíte podrobnější informace. A máte tam i fotografie. A dokonce, když se tam půjdete podívat, tak v té měnírně je kousek dvoumetrovej koleje zachovaný, jo? Jak tam prostě mohli věc s těma těžkýma věcma, prostě ty nákladní tramvaje a prostě tam ty komponenty, no, měnírně. V roce 1960 to bylo zrušený. Jo, a ta kolej byla vlastně z druhé strany. Ale vše se dozvíte na stránkách pražských tramvají. Tak. Stanice Malostranská. Tady se musí taky dávat pozor, protože turisti přebíhají sem a tam a sem a tam a většinou se mě v tomhletom směru ptají, jak se dostanou na Pražský hrad, tak je odkazují prostě opposite direction na druhou stranu, aby z toho neměli zmatek, jo, protože tato to je už turistický centrum a podle toho to taky vypadá. Jo. Zvláště v opačném směru nahoru, když se vozejí turisti linkou 22 na Pražský hrad, tak to opravdu stojí někdy za to, že nemůžete ani zavřít dveře. Tak. Já to mám na volno. Stihnu to. Ne. Stoj. Tak. Víte, jak mi to padlo normálně na stůl a teď budu muset čekat chvilku. Jo. My teď budeme zatáčet do ulice Hjetelský. Se dostaneme teď do ulice Letenské. A to jsem si taky říkala, jako proč se ta ulice jmenuje Letenská. Nejdřív mě napadlo, jestli to není podle jména té herečky, která byla vlastně gestapem zatčená za protektorátu a následně pak odvlečená do koncentračního tábora Mauthausen a tam popravená. Anna Letenská. Není to tak, protože Anna Letenská má ulici někde na Praze 2, nějak je to souběžná se Šumavskou, tak tam je ulice Anny Letenské. A to by mě zajímalo, a to mi zjistěte a napište mi to, proč se tato ulice jmenuje Letenská. S Letnou to taky nemá nic společného, protože to je daleko pod Letnou, to je přeci na druhé straně úplně. Letenská. Tady se léta chystám navštívit zahradu a doufám, že se mi to letošní rok povede. Tam je totiž jeden dům, který si zahrál v jednom starém filmu a o tom bych si chtěla něco natočit a něco vám o tom taky říct, ale to až někdy příště.
teď se dostáváme ke kolejové splíce, tady v ulici Letenská. Já to mám na volno. No a podívejte se tohleto, jo? Tak vidíte, že zákaz vstupu chodců a podívejte se tu promenádu. A to jsou všechno turisti, to nejsou Češi. To jsou turisti, kteří tady nerespektují prostě dopravní značky. A kolikrát jsem taky viděla, že na druhém konci stojí městská policie a rovnou prostě uděluje pokutový bloky, což je správný. A nemají vůbec co dělat. Navíc je tam tak služený profil, že kdyby si nevšimli ty tramvaje a já třeba jsem na ně nezvonila, tak by mohlo dojít k docela takovému špatnému úrazu a tak já bych do nich nenarazila, že jo, ale prostě je to nepříjemný. Je to nepříjemný a navíc tam za tím rohem může vždycky někdo vykouknout. Stanice Malostranské náměstí. Tady pokud jste viděli film Dáma na kolejích, tak tady vlastně ten film začínal a končil tím, jak paní Bohdalová, jakože v hlavní roli této povedené komedie ze 60. let, tak paní Bohdalová zastavila svou tramvaj, neboť viděla svého manžela s nějakou jinou ženskou a vlastně nechala tramvaj i s lidma a odešla. Jo. To jsem si taky kolikrát říkala, že kdybych byla multimilionářka, tak jim to nechám někde. Ne, žmara, ne. Nebudu tady prezentovat. Ne, moje profesionální čest by byla dojet do konečné zastávky, nebo prostě zatáhnout a pak se na to třeba vykašlat, ale já si myslím, že ne, že to mi nehrozí, že já multimilionářka nikdy nebudu. Blížíme se k zastávce Újezd. Tady je dobrá cukrárna tady vpravo, u Knoflíčku, nebo jak se jmenuje? Určitě ano, u Knoflíčku. A jsem byla s kámošem s Emilem, když mě přijel ze Slovenska, tak jsme si tam dávali dobrý rumíček, protože byla zima na podzim. A pak jsme šli nahoru na Petřín. Tady mimo jiné vpravo je nástupní zastávka Lanové dráhy, ale my to šli tehdy pěšky. Teď budeme směřovat k Vltavě, k Národnímu divadlu. Tam budeme za chviličku. A víte co? To si dáme až v další části.